je to hodně individuální, taky se v různých dobách, v různých letech, v různých oblastech dostaneš třeba jinou odpověď, jo, ale vem si to, že třeba kdo zrovna měl tu smůlu, že byl v tom, že byl jako kontraktor v tom Afganistánu, když došlo k tomu šílenému tyho útěku z Kábulu, jako jo. Můžeš říkat, hele, já jsem tady dal rok a byl jsem většinou, byl jsem třeba v nějaký provincii, kde byl relativně klid, tak to bylo v pohodě. No a pak taky třeba budeš zrovna Osidneš tam, kdy najednou ty hej, nikdo neletí a najednou Taliban ti klepe na dveře, jako. Já jsem tam měl známýho, který tam byl v zajetí Talibanu, no, po tom pádu Kábulu.